Já se vydám tamhle tím horním vchodem. Vemu tam asi Zemana, kdyby bylo potřeba něco zabít. Tenhle tady může zatím zasnout. Počkat, ale jo, tam byly pochodně, takže tam bude vidět. Tak, já se tam vydám, protože mi to přišlo, že je to tam docela snadný, že se tam nic moc nedělo. Takže teď to projdu trochu pečlivějiš. No, tady si můžu vzít tu pochodeň teda. Tak tady ty nášlapné desky, to jsou asi teleporty, které mě hodí jenom na začátek. Aspoň ten další takový byl. Si vemu prachy. Můžu jít dál. Krysa. Tyhle další pochodně tady už nechám. Někdo někde řve. Ale to bude za zdí. Tak a teď to vede semhle. Tady už nevím, co bude. Tady leží koruna, dvě koruny dokonce. Mám to vůbec kam dávat? Jo, naštěstí mám prázdno. Takže tohle z toho. Nějaký divný zvuky se tam dějou, že by nějaký nový nepřítel. Ale tady nějaký ještě. Jo, to je ale až. A je zatím nějaký divný flek. Tak, tady je na zdi něco. Cedule. Tak co pak nám tady píšou? Tato zpráva je pro všechny. Velice užitečná informace. Nevím, jestli bych si to měl sejfnout. Radši si to teďka ukládat nebudu. Jsou nějaké divné věci. Že troje dveře. Když na to vlezu. Tak se nic nestane. Já tady zrovna žádný klíč nemám. Sakra. Já se musím poslat další část naší bandy. A nebo... Nebo ten tady zhasne. Kde máš tu pochodeň? Tady vlastně. A s těmahle se podívám ještě do té druhé části. Třeba tam bude hned nějaká zeď. A nepůjde se... Zeď. Nepůjde jít dál. Tak hele, počkat, já si tady radši připravím pro případ nouze do ruky. Nůž. A jdeme. Ale tohle už zase nesvítí. Bělobrade. Dosaj. Zahoď. Zase na Babiše. On ty pochodně hází po Babišovi furt. Ale vem si nějakou normální. Jo, ta bude svítit dlouho. A on je skoro úplně škoda s tím svítit, protože většinou to nepotřebuju, to světlo. Že by to bylo spíš lepší využívat na to, abych si mohl nasávat tu energii z toho. Támhle něco je. Co to je? Přečteme si. Neskočí tam, doufám. Aha. Takže jakmile tohle přelezu, tak už se asi nemůžu nikdy vrátit.
to já nejdřív půjdu zpátky za Zemanem, tam to pořešíme. Až to bude vyřešený, tak teprve půjdu sem. Tady někdo bejčí. Tak, vlezte do těch druhých schodů. Všichni tam vlezte. Je s nima domluva. Tak. A teďka honem za Zemanem. Ale musím posouvat ten obraz takhle skokama, jinak to hrozně dlouho trvá. Ale tenhle bělobrat by si mohl vzít tady ty pochodně, aby si doplnil ten svůj stav. Ne. Ale počkat, jsem na to stoupnul, ono mě to neportlo. Co se tady píše? Otoď se teď zpátky, jo. Mám takový dojem, že mě tady chce něco zabít. Tady je to, co se dá překročit jenom jednou asi. A hele, skrytá cihla. Odevřeme. Ruku chci. Nic, jo. Když na to šáhnu, no to vysune. Když to zasunu, to nechám zasunutý, no. Tady na to, když šlápnu, mě to portne na začátek. Taky ne. Tady na to, když šlápnu, tak mě to portne. A půjdu zase zpátky celou cestu, že jo? Mám pravdu? Mám. Ne, mě to portlo úplně. Tady k té ceduli. Čekat. Jo. Mě to portlo úplně do druhého vchodu. Takže tam tudy se můžu rychle vrátit, když budu chtít úplně do druhé části. Až se budu vracet. Jestli se budu vracet, to je taky otázka. Tady s nima. Jo, on se tam objevil, teleport. Už to zase nesvítí. Si mohu vzít tamhle tu louč, ale to už je jedno. Tam rychle doběhnu. Jak na tom vypadají? No, už zase potřebuji jíst, pít, všechno. Potřeboval bych najít nějakou studánku zase, nějakou fontánu. Bělobrade, vysaj to, už je to zbytečný. Zahoď to. Zase do babiše. Bělobrad na něj má spadeno. Tak zatím nerozsvěcuji, protože tady je to zbytečný, akorát by plejtval. Tak a co se teď tady bude dít? Teďka rozsvěť.
Tak jeden půjde sem. Druhý půjde semhle. Třetí půjde na třetí. Co to tam chodí za obra? Co se sakra stalo? Mě to někam portlo a já nemám světlo. Jo, mám jednu pochodeň naštěstí. Tak seber chleb. Ježiš, on ji hned zahodí. Tupče. Seber. Chleba. Babiše někdo zabíjí. Krysa. Ježiš, on je... Taky. Někde sakra. Kde to je? Klaus. Oni nás uhryžou myši. Sever to už ho zase klepe. Kam mám jít? Tady se nikam nedá utíct. Se dá sebrat akorát tohle z toho. No, to je hezký. Se zabíjí tady Klauze. Můžu to vzít? Nemůžu. Můžu do toho... Pryč. Utíkej. Utíkej. Přečti si, co tady je. Dělej. No, toto vím. Já jsem tady zavřený. No, teďka to zase kouše do bělobrada. Vlastně dokonce velký kostlivec. Co tady je napsáno? Si nepřečtu, když do mě kouše. Co je to za pařez? Tady jsou prostě jenom chleby. Tím to haslo. No, takže tohle se asi nemá udělat, protože to nás hodí do vězení. A v tom vězení se nedá nic dělat. Takže Klaus je ve vězení, Babiš je ve vězení a mrtvej. A jediný Zeman, který na to nestoup, tak je naživu. Respektive. A tady vypad klíč. No, Bělobrádek taky zebne. Teda chcípne. Seber to. No, takže tady dostanu nějaký speciální klíč. Stříbrnej. To je sice hezký. Tam se podívám, no, než si to načtu. Že kdo ví, kde jsem si to uložil. Jsem si to určitě nikde neuložil. Nějaký svitek. Prázdnej. Už dávají všude prázdný svitky, jenom. Ještě mi zhasla louč. Sakra, co s tím, když já jinak ten klíč nedostanu, než... Jo, teď já vím, proč bych na to stoupal, já na to hodím nějaký věci. No, takže to vím, jak udělám, ale teď se ještě podívám, kam tohle vede, protože třeba kdyby šli otevřít jiný dveře. Tohle je ta fontána. Takže bych otevřel jiný. A tam byla totiž, v těch druhých byla ta bedna. V tom by mohlo být něco zajímavého. Ježišmarja, co to je za dlouhou chodbu? Sakra, jaký hořlavý člověk. A to bude ta moje sekera asi krátká. To je, nachodím 100 jarních kilometrů. A furt to někam vede. Co to? Ukaž mi to zblízka.
Ježíš, to je nějaký ďábel s rohama. No, mám dojem, že mě budou zabíjet hodně. Tak tohle je asi správná cesta, možná jediná, že je to takový dlouhý. No, jenže já už si tady ani neposvítím. Ale takže by tohle bylo světlo. To je fireball. No, asi ne, nemůžu rozsvítit, nemůžu nic dělat. Můžu jenom utíkat. Nebo počkat, jestli je to páka. Je to páka. To můžu odevřít, ale ještě se podívám sem dál. To někam vede, možná. Krysa mě podrovná sleduje. Ale to vede někam hodně dál, takže já se vrátím a podívám se sem. Tady takhle předem trošku prozkoumám, než sem půjdu se všema potom znova. Abych věděl. Co je tohleto? Tam je asi to, co se dá přelíst jenom jednou, a tady bude páka. Jo, a tady si můžu. Ale ona nejde. Tak tady bych se mohl. Tady bych se mohl pustit, kdyby to nějak šlo. A tady to zkusím teda přelíst, co se stane. Aha, to byly. Buď to byly díry, anebo to byl nějaký teleport. Spíš bych řekl, že to byly díry. Takže ještě to zkusím tudy. Leží asi peníz. Podívám se doleva. Začíná z toho být nějaký velký bludiště. Ono to jde otevřít, jsem tajně doufal, že ne, že tam nebudu muset. A kam to vede tohle z toho? Tady něco je. To je slepý. Si ze mě dělají srandu, taková dlouhá chodba a slepá. No ne, já si to načtu. Jdeme tam znova, tentokrát na ostro a správně. Ještě bych taky mohl zkusit jít do těch druhých schodů. Ne, nebudu to zkoušet. A přejít tam tu věc, co se stane. Tady si vemeš všechny tyhle ty pochodně. Babiš bude sbírat peníze. Krysu mineme, tohle to zmáčknu. Nic se nestalo. Něco se stalo, ale nevím co, nevím kde. Tak, tady to zasní. Vem si pochodeň. A jdeme. Tady tu pochodeň tady asi nechám. Nebo bych náhodou stoupnul do toho teleportu a se bych tady půl hodiny chodil zpátky. Tak, ty pozbírej prachy.
dál. Jo, tady je ta cedule, co nic neříká. Teď se dostanu na tu kritickou část. Teď musím vybrat nějaké věci, které mi k ničemu nejsou. Třeba Zeman. Zeman má všechno, co potřebuje. Klaus, tady je klacek. Vysaju a použiju. Takže ho tam položím. Chtěl jsem ho tam hodit, ty tupče. Pojď blíž a hoď ho tam. Blbě. Seber to. Dobře, když neumíš házet, tak to polož. Dobrý. Ne, špatný. Ty to neumíš ani položit. Polož to na tu věc. Ne, ještě k tomu pokládáš něco, co vůbec nechci, abys pokládal. Tohle bude na dlouho. Vem klacek. Popojdi. Ještě na to neuvidí. Polož klacek pod nohy. Já to udělám takhle. Si ho vemu, vylezu z toho a ono položí pod nohy přímo. Odejdu. Ty hňupe, pojď posvítit, ať vidím, co se děje. Ono to prostě. Co když to ten klacek nezatíží? To asi ten klacek nezatíží. To mi neříkejte ani ze srandy, dám to takhle trošku vejš. Tam dal jabko nebo kuře nebo klacek. No tak to je blbý. No nemám něco jiného, aspoň že bych to zkusil třeba, že bych tam dal chleba. Takový větší. Odejdu. Ne. Hodím tam tohle. Odejdu. Rozsvítím si. Je to si šláplý, vypadá, že ne. Není. No tak teď co mám dělat? Protože když na to těma lidma stoupnu, tak oni se teleportnou do těch cel. Jenže tam je uhryžou krysy. Takže. Ještě by mě zajímalo, jestli je to. Babiš ten dostává. Bělobrádku, ty mě tak rozčiluješ s tím světlem. Neumí pořádně svítit. Rozsvič. Vy všichni pojďte někam pryč. Zemané. Vem tu sekeru a protože je těžší, třeba to zmáčkne. Že ona to nezmáčkne. Tak ještě to zkusím takhle. Ještě jednou. Ještě jednou to zkusím naposled. Ne.
Takže to prostě na to musím stát. No, tak mám takový dojem, že jsem skončil, protože ty krysy mě tam uhryžou. Kde je ten Babiš? Pojď prosím tě, vem ten chleba. Ne, to ne. To zahoď. Chleba. Ježiš. Peníze tak ty taky můžeš. Ten chleba, ježiši, ty jsi takový tele. Ne, on chce prostě klacek, tak si ho vem, ty blbe. Teď můžeš sebrat ten chleba. Děkuju. Ne, on je plný. Dí, prosím tě, ty tuče. Zema, neboj to vyřešit. Vem si tu korunu. Tak. Zemana dám stranou. S tím ostatním asi tam musím stoupnout, takže já si to sejfnu. Tady nějak rychle ubejvá světlo, nebo já nevím. To je jenom z 36A, takže to jsou nějaký slabší. Zahoď to. Teď tady světlo nepotřebuju, tak já si to sejfnu. Kdyby ta krysa aspoň šla zabít. Ona třeba jde, ale nevím jak. Babiš, dej si. Oni zas nemají jídlo, tak já ještě musím nakrmit. Vodu, tentokrát už nebudou mít do zásoby, jídlo. Co Zeman na to, ten si dá jabko, taky si dá vodu. Bělobrat, ten si dá vodu. Mrkev sežere. Tak, a Klaus. Voda, chleba. No a teď si to sejfnu. Teď tomuhle dám do ruky výdržnou louč. Babišovi dám do ruky luk. Ten zas nemá sílu. Ani nemůže nic vysát. No, uvidíme. Každý má zbraní. Jsou najedený, všechno v pohodě, takže. Klaus si stoupne sem. Babiš si stoupne sem. A Bělobrat si stoupne sem. Teď Zeman. Tady vypadnul klíč. Tak si veme klíč. A co když vleze do těhle dveří? Tak to jde. No, už Babiše zabíjí krysa. Se aspoň teda podívám, co tady je. Stejně nějaký zázrak, který by nás všechny zachránil. Co to je? Kladivo. Bedna plná kladiv. Tak Babiše to stejně zabije. Tohle není krysa. Už je tu jej. Tohle bych ještě pochopil, že ho mám umlátit. To by ještě šlo udělat. A s těma krysama. No dobře. No a pak teda bych šel tudy, že jo. A to mě předpokládám dovede na stejné místo. Takže já když si to načtu. Já jsem zvědavý, jestli to omylem uložím místo toho, abych si to načet. Druhý
půjde sem. Třetí půjde sem. Tak. To jsem já a já ho zastřelím. Tuhej. To je sice všechno pěkný, ale krysa mě stejně dodělá. Stejně jako Klauze tady. On dostal level babiš. A jak mu to zvedlo životnost, tak má teďka půlku. I když má ve skutečnosti víc, že jo. Musíme nějaký feel, jak se před těma krysama chránit. No a Zeman si teda veme klíč. A půjde do třetích dveří a tady leží nějaká sekera určitě. Větší sekera. To je super. Že babiše tady zabíjí krysa. Klauze zabíjí krysa. Nemůže vylíst na stůl třeba? Nemůže. Prostě tady musí čekat a chcípnout. Chtějí sebrat maximálně chleba. To prostě neubráním. No, Zeman je tady parádně vyzbrojený, má super zbraň. K čemu mi to je, když ostatní pochcípají? Muset udělat jinou věc. Se budu se vrátit do těch druhých schodů. Ježišmarja, kam jsem to došel? Tady k tomu Maňasovi. On mi bere jedna, jo. Taková opice. A jsem zabil. Bedna s klíčem, prachama. To jsem nečekal, že bych ho zabil, ale to už je stejně jedno, protože tamhle ty mi chcípnou. Levede kam? To je asi na prachy. To znamená, že tuhle bednu zahodím. Vidím tam korunu. No, teď ho zabili. No, nehodím tam korunu. Protože to chce jinou. No, teď už ji tam házet nemusím, když už je tu hej. No dobře, tohle bych stihnul zachránit. Ale co ty další dva? Tak jakože jsem mu stihnul zachránit. Takže jdu dál. Ty krysy přece musí nějak zabít. A pak bych se dostal k těm dalším a ty bych taky osvobodil. Jenže jak zabít krysu? Nevím, zkusím zjistit, jak zabít krysu. Už jsem to zkoušel, ale to snad ani vygooglit nejde. A když to nevygooglím, tak udělám tohle. A podívám se do těch druhých schodů.
tam podívám rovnou, protože jak zabít krysu, to nenajdu. Ježíš, já jsem si to znova načet, já jsem chtěl tohle udělat. Rozsvíť a jdeme do druhých schodů se podívat. Tahle sekera, ale co jsem tady našel, tam musí být super. Chci. A ještě mě napadlo, že bych tam mohl položit tu bednu. Ta by mohla být dostatečně těžká, aby to za to zatížila, ale to určitě takhle nepůjde. A navíc žádný bedny stejně nemám. Tak, jsem na začátku. A se teleportla i myš, nebo to je tady odsaď? Se tam někdo zůstal? Ne, dobrý. Takže pojďte sem. Vlezte dolů. Přejdeme přes tu záhadnou místnost. Kde to bylo? Tamhle. Tak. Takže on je to nějaký teleport, který nás portnul sem. Tady si můžu něco pozbírat. Bělobrát, ten má skoro plno, 4 volné místa. Babiš má úplně plno, má nabagrováno. A Zeman skoro nezbírá, protože to je bojovník, nechci mu furt vracet tu sekeru. Že tohle bude se prázdný, že jo? No to je úplně prázdný. To rovnou zahoď. Chleba si... Jídlo a jídlo si seber. Jo, ono mě to portlo za ty. Za to. A kousek dál. Takže se můžu hodit nějaký peníz, takže zkusíme tam hodit kopr. Na ten to určitě nebude, na ten už dlouho nic nebylo. Takže tam zkusím silver. Na ten teďka docela jsou tyhle ty automaty. Nic, no, takže to bude na zlaťák, na to poslední samozřejmě. Štít. Až si to sem dám. 30. A lepší než má Klaus, takže to dáme Klausovi. Klauzi, pojď sem. Dáme to Klausovi a vyměněj si to takhle, tak. Bělobrat. Si máme tady tu louč. Zároveň teda si může naplnit každý tu flašku, když už jsme u vody. Takže Klaus vodu, Babiš vodu. A Zeman vodu. Tak, tím dám zpátky ty zbraně. Takhle. Bělobrádek bude mít tohle. Tohle to mě nějak rozčiluje, tady ten zajímavý klíč.
Tak, safe. Ne, nesafenu si to, nebo safenu si to. Ne, nesafenu. Tudy můžu vylíst. No, jsem tam, kde jsem byl. No, tak to mi moc nepomohlo, že si to můžu sejmout. Teď mi poraďte, co s tím. Si můžu vzít tuhle louč, když tady takhle provokuje tak dlouho. Nelez do toho teleportu, prosím tě. Dobrý. No, teď to budu muset ukončit, protože budu googlit, jak se zabíjí krysa. Zjistím, že se buď nic nezjistím, jak si myslím já. A nebo... Já si myslím, že nic nezjistím. Že prostě zabít nejde, to přece nemůže být žádná věda. Leda, že by šla zabít nějak firebolem, a to je stejně na prd. No, takže tady si to můžu takhle uložit. Ale můžu zkusit ještě jednu věc. Jsem si všiml, že ono to mělo takový menší zpoždění. Kdybych to třeba tím třetím jenom proběhl, že by se tam teleportly jenom dva. To je zajímavý. Něco mě napadlo. To mě ale napadlo na prd. No rozhodně se mi portnou takhle jenom dva. Si to načtu. Že tady jsou různé formace můžu mít. Že ty formace jsou, kdyby to šlo v obě jednu kostičku, tak bych všema, kdybych je dal takhle, všema bych prošel. Ještě můžu zkusit jednu věc. Že když tam hodím nějakou věc, třeba luk na zkoušku. Babiši tebe neučili házet. Dobře, neučili, dobře, jak to tady položíš. Třeba to portne jenom jednu věc, to znamená ten luk. A ne člověka. Se rozeběhnu. Ne, portlo to tam i tu věc. Ten klíč se tady prostě jen tak zjeví, jo. Takže takhle taky ne. Tak rychle je zapnout, aby všichni běželi současně. To nestihnu v životě. Kdyby mohli aspoň daleko chodit, tak by to šlo. Bych je poslal tady od zdola nahoru. Bych je poslal takhle, teď druhýho a to už nestíhám. Jak to sakra udělat? Takhle mě to sežere taky, když stojím takhle úplně na kraji. Kdo to tam stojí blbě? Klauzi? Jsi to ty? Pořádně na tom stojí. Když takhle projdu rychle. Jo. Tak ho to taky vzcucte.
Tak ještě můžu zkusit jednu věc, která je hodně nepravděpodobná. Že prostě tam ty věci hodím. A ono to ve skutečnosti zmáčknutý bude. Jenom to tak nevypadá. Ale to je taky podle mě blbost, no. Že teďka už by to šlo, že? No, takže... Dva lidi se mi tam prostě portnou. Jsou tam tři cely. V jednom je kostlivec. Toho bych vyřídil. Takže jednoho, nebo dva se mi portnou. Bych vybral celu s kostlivcem a s myší. Kostlivce zabiju. Zůstane tam jeden s myší. Takže jednoho s jedním bych musel furt utíkat. To už celkem by mohlo jít. Zajímavý. No, já se podívám teda, jaký jsou to ty cely. Takže sem vleze jeden, nahoře, počkat. Abych se v tom vyznal. Zeman je první, takže půjde sem. Druhý je Babiš, takže ten půjde sem. Třetí je Bělobrat. Takže první je s Krysou. Druhý je s Kostlivcem. Třetí je s Krysou. Už jsem si skoro chtěl myslet, že tady Krysa nebude. Solitary confinement. No. Nemáš světlo, že bych se podíval? Nemá. Co bylo, brat? Ten si tam svítil. Tenhle má světlo. Tak si tam posvěť. Ježíš, to je tenhle. Zeman, máš světlo? Nemá. Načíst. A kdo má světlo? Bělobrat, takže ten půjde teďka doprostřed. Abych si tam přečetl nějakou ceduli, uvidíme, jestli tam bude něco lepšího napsáno. Jestli to není nějaká chyba s těma krysama, že nejdou zabít. Bacha na ostatní vězně. No, to je tenhle vězeň. Toho se nebojím. Se bojím Krysy. No. Až si to načtu a ještě vlezu s tímhle světlonošem sem nahoru a tam si přečtu ceduli. Jestli tam nějaká bude. Je tady. Chleba a voda pro někoho. Pro nás. Kdyby to aspoň bylo tak, že ta krysa se bojí, dokud svítím. Ale tahle je třeba hodná. Třeba... Hele, klíč. Ne, nebude hodná. Už jde po mně. Nejde zaměřit. Nezaměřím jí. Ale jak to, že mě teďka nezraňuje? To mě jako netrefuje? Zabíjí. Ale předtím, když jsem to hrál, tak mě zabíjeli prostě ve všech třech.
Takže mě musí zabíjet i tadle. Co když je to opravdu tím světlem? Že ona do mě třeba útočí furt. Ale když mám rozsvíceno, tak mě nezraní. To jsou taktiky, tohle to tak nemůže fungovat. Každopádně bělobrátka nezabíjí krysa už jo. Takže teď, když rozsvítím. Tak teďka už mě zabíjí. Proč mě předtím nezabíjela? To jsem z toho blázen. No dobře, no, tak já zkusím pogooglit, jak je to s těma krysama. Ale jinak jeden člověk prostě... Ne, dva lidi. Dva lidi se tam portnou, kostlivce zabijou a jeden zůstane s krysou. Hleda, že bych to vymyslel ještě nějak líp, ale... To nevím teda.